Zombie apocalypse. Motorky. Motorkářský gang. Přidejte. Jsou oba dva na obrov. Oj, jo, já jsem si ho nevšiml. Já na ty utíkal. Banana, no, super. Tak mu dej. Bacha, zara. Pojď na ty, pojď. Ah, u mě. Dík. Ještě jeden. Pěkně, děkuju. To pláču. Dropy armory. Má dropy armory. To je varo. Drpí armory jeden. A jeden na levo. Zatím. Jo, vem si sniper, jestli chceš. Je tam u mě. Nechápu, jak jsem ho netrefil. Furt tam je. Možný. Úplně smatný, to všechny. Pěkně. Musí mi dorážet. A ty jsi mi říkala friku. No, ukej se tam, kde je nadkej. Je nahitovaný, jak se to bude. Tamhle? Já mu. Jo, jenom taky bys tam někoho nevidíš. Vidíš tam? Pěkný. Potem dal vůz. Ty. Yeah.
to je, co to sakra. Víte, jak jsem si